Přátelé, vítám vás ve třetí epizodě Holandska. No, zatím jsme to dotáhli dál než Maroko, tak uvidíme. Skončila nám celá řada příměří, s tím toho moc neuděláme. A měšťanstvo chce privilegia, která mu nedáme. Sorry měšťané, máme vás rádi, ale privilegia nebereme. Tak, za chvíli začneme budovat novou armádu. A když říkám za chvíli, tak skutečně za maličkou chvíli, až budeme mít nějakých 130 peněz, to znamená tak za 3 měsíce. No a doufejme, že tentokrát ta armáda chvilku taky vydrží, protože jako ty porážky už mě začínají bolet. Tak, začneme jízdou. Budeme chtít 2000 jezdců a 8000 pěšáků. Takhle by to mělo bohatě stačit. Tak jo, armádu budeme během toho platit minimálně. Zdá se, že šlechta ztrácí krásně vliv, to je dobře. Stejně tak Claire, to je ještě lépe možná. Takže v zemi docela bez potíží vládneme. Máme novou technologii, to je bezvadné. No a novou skupinu ideí, což je velká otázka. Mohli bychom klidně rovnovit na objevitelské cesty, jenže to by nám asi tolik nepomohlo v tuhle chvíli. Mohli bychom jet na obchod, to by bylo určitě trochu lepší a zajímavější. Nebo konec konců i něco vojenského. Je jako třeba námořní ideje. Tak vám tak přemýšlím. Možná námořní ideje. Nebo kvalita. V kvalitě jsou jak věci pozemní, což se nám hodí, tak věci námořní, což se nám taky hodí konec konců. Jsem vám na vážkách, i obrana by se nám hodila. Nebo námořní ideje, prostě a jednoduše. No, to nevypadá špatně. Víte co? Dáme ty námořní bojové ideje. Příští dáme objevitelské ideje a pak uvidíme. Co vy na to? Já myslím, že jo. Tohle bude takové, no, ta kvalita mě taky láká, ale tohle je krásný. Jo, námořní, no, já vám nevím. Ale jo, námořní ideje, budou to ony. Tak. Až doděláme další vojenskou technologii, vezmeme si i první ideu. Už bychom mohli teď, ale počkáme. Tak, ve Francii ukončíme budování špionážní sítě. No, vztahy teď ani moc zlepšovat nemusíme, to nám moc nepomůže. Bretaň by nemusela být špatný spojenec, no takhle, Bretaň je hrozný spojenec, ale to nebudeme teď řešit. Je to potenciální spojenec a spojence potřebujeme všechny, co půjdou. No, Savojsko by šlo, možná. Portugalcům se nechce, tak což takhle Savojsko. V Anglii máme vztahy dobré, tak pošleme diplomata i do Savojska. Aha. A uvidíme. Jako klidně můžeme jít nad limit, protože ty spojence prostě nutně potřebujeme. Tak. Bezvadné. Aha, Bretaně na naší straně. To berem. Aha. A Savojsko bychom do naší aliance mohli získat docela relativně brzo. No, vezmeme si spíše vojenské body teďka z eventu, protože je budeme potřebovat na ideje. Tak, armáda je znovu hotová. Peněžně jsme na tom docela dobře. Což mě přivádí k myšlence, že bychom mohli sežrat Utrecht. No. To bychom jsme šli do války proti Burgundsku, což by nás zabilo. A proti Janovu, což by nás taky zabilo. Dobře. A počítám, že nikdo do toho nebude chtít jít, to chápu. Aha, už jsem asi pochopil, proč nás nemá ráda Francie. Asi tím, že jsme jí pozvali do naší války, tak čekal, že sežere nějakou zemi.
No, to je ponaučení pro příště, s tím teď nic už neuděláme. Tak, co sežrat Frýsko? To má za spojence jenom Oldenburgsko, ale jako Oldenburgsko by nás taky mohlo zabít. Ledaže to uděláme chytře. To jest, že si projdeme až do Gelre, kam si neprojdeme, takže chytře to neuděláme, dobře, chápu. Ale uděláme to jinak chytře. Tak, nabereme peníze na maximum. Podíváme se, jak je na tom Oldenburg. Sakra dobře. A ve chvíli, kdy začne válka, tak rychle vpadneme do Frýska. Doufejme, že s lepší technologií a snad zvítězíme. Frýsko má teď technologii 4, my budeme mít za chvilku technologii 5. Doufám, že dřív. Breda už je klidná, takže tam není co řešit. To se nám zrovna bude hodit. Tak, výborně. Na dvoře v Amsterdamu proběhl poslední veliký turnaj, takže naši vojáci jsou rytířsky naladěni, což je dobře. Rád bych nějak získal... postavíme se na stranu církve. Ne, nepostavíme. Tak. Církev nemáme zas tak rádi. No. Tak co ta naše technologie? 1463. Už by to mohlo přijít, ale. Tak, Frýsko bychom vážně rádi měli. Nemáme ani peníze na budování lodí teďka. Všechno je třeba šetřit na válku. Možná bych upřímně i přidělal tak 1000 žoldáků. No, když teďka nám trošku klesnou příjmy z obchodu, protože nám umřel admirál, ale to nevadí. Co pak se stalo Frýsku? Ono válčí. Jejda mané, no to je blbý. To mě tak mrzí, jdem do toho. Není na co čekat. Jo, on nám umřel generál. Neumřel, neměl, jasně. Tak jo, tak rychle, jdem do toho. Nečekáme ani na technologii, když se to tak nabídlo, tak prostě musíme do války. Kde jsou naše lodě? Daleko, ale to nevadí, za chvíli jsou doma. Tak, jsme ve Frýsku. Už tam obléháme. Tyjo, co to proti nám všechno stojí? Nevím, nevadí. Tak. Hlavně rychle obléhat. Což by náš generál mohl zvládnout a taky zvládá. Je to riziko, na rovinu. Asi jsme měli počkat, ale nevadí. Třeba z toho vybruslíme. Co Savojsko? Jasně, jsme ve válce, takže teďka se s náma kamarádit nebude. Pořešíme to po válce. Tak. A už je šance na kapitulaci Frýska. Máme obchodní technologii, to berem. A za chvíli i vojenskou. Frýsko skončilo. Ale zatím to nevemou, to je jasný. To se dalo čekat. Tak, teď jsme porazili Frýsko i na moři. No jistě, tak jdeme dál. Tohle se mi nelíbí, těch oldenburských vojáků je tady prostě moc. Kolik jich tam je? 3, jo, jenom 4, 5000, dobře, jdeme na to. Zkusíme to. Je to teda riziko. Tak jo. Asi se tady střetneme s frýským vojskem. Ale porazili jsme ho, yes. Dobrý, to půjde, kluci v klidu, hlavně v klidu. Tak, oldenburgské vojsko na nás útočí, ale je slabší. A bylo poraženo. No my to ještě dáme. Tak, vojenská technologie, teď asi nebudeme úplně měnit naše jednotky. To by bylo poměrně riskantní a dorazili jsme oldenburgské vojsko. Nicméně válka trvá. Tak jo, vrátíme se do Frýska, nabereme síly. Alespoň chvíli, tak. A víte co, ty jednotky vylepšíme. Vylepšíme je do obrany, budeme se soustředit na obranu. Takže si vezmeme... Ano. Normální, profesionální, středověké vojáky. Tak, naše morálka se vylepšuje, musíme chvíli počkat. Ale troufnu si říct, že bychom mohli vyhrát.
Tak, ještě se posuneme, zničíme tady ten 1000 oldenburských vojáků. Ten se mi úplně nelíbí. Ale, chyba, prohrém. Jo, tohle je blbé, tohle se nemělo stát. To byla veliká chyba. Nabereme žoldáky. Tak. A rychle zpátky do Fríska. Ono tady těch nepřátel není tolik, no. Ale ta prohraná bitva, to je špatný. No, tak jak to uděláme? Peníze teď nemůžeme ztratit. Ztratíme stabilitu, což je blbý. Ale co se týče administrativní technologie, tak jsme trošku dál, takže ji můžeme vylepšit. Tak. Aha, kam se přesuneme? No, nebudeme se přesunovat nikam, budeme prostě bránit teď. Tak, povoláme diplomata zpátky ze Savojska. Protože bychom tam brzy mohli mít alianci. 1000 oldenburských vojáků, 4000 frýských a 2000 dalších oldenburských, no, to je blbé. Tak jo, musíme nějak přežít teď. Co by se dalo dělat? Přesuneme se do Osnabrücku a zpátky, protože tím jsme sem vlákali frýské vojsko. A to porazíme, jak už bude samo o sobě. I když by bylo lepší, kdyby jsme se bránili. Tak, výborně. Tyjo, jak se nedají. Já je chápu. Tak. Jo, to půjde, to půjde. Ne, no asi. Dvakrát ta samá chyba, no jo. Mně nenapadlo, že se vždycky vrátí. Sakra. Kdyby jsme to vyhráli, to by bylo krásné. Jež mi to vyhráli, my to vyhráli. A je to. Fuj. Tak, zvýšíme tam zase všechno. Aha. No, nebudeme vracet země. Žoldáky propustíme. Fuj. No. Upřímně řečeno, armádu asi spojíme do jedný. Nebo ne. No, zkusíme ji nechat obnovovat. I když to teda bude chvíli trvat. Tak jo, takže. Válka je pryč. To je dobře. Tak, znovu k obchodu. Savojsko. S námi teď moc kamarádit se nechce. Ale to půjde. Španělsko v pořádku. Portugalsko možná časem. Anglie radši dáme vylepšit vztahy. Tak. No a ve Frýsku musíme hlavně zabránit povstání. Což bude problém. Ale věřím, že to nakonec půjde. Tak. Ještě jednou vylepšíme stabilitu. Aby jsme zamezili povstání trošičku více. Tak. Armáda se obnovuje, což je fajn. A jako aliance se Savojskem není zas tak daleko, jak to vypadá. Bylo by fajn, kdyby Francouzi měli nějaký problém, no. Dobře. Což znamená, že můžeme poslat špehy do Gelre. Tak. Fuj. V podstatě, když dobijeme ještě Utrecht a Gelre, tak se z nás stane Nizozemsko. Což by nebylo úplně od věci. Tak. Zdá se, že Gelre si na nás vytvořilo nároky, ale to nám tolik teď nevadí. No i když trochu nám to vadí. No, armádu teď musíme platit, aby se trošku vylepšila. Tak, ve Frýsku za chvilku budeme mít hotovo. Za chvíli bude více či méně integrováno. Tak, vztahy s Anglií jsou na maximu, dobře, tak diplomata využijeme v Dánsku. Tak, Dánsko by nebylo špatný spojenec do budoucna. Tak, jo, ho, ho,
Aha. Tak, jak jsme na tom? Výborně, z Físka taky uděláme stát. A zároveň tam dokončíme proces integrace. Hotovo. Tak je to. No, fuj, výborně. Tak, jo. Armáda se pomaličku obnovuje. No, ale je to teda pomalejší, než bych chtěl mezi náma. S tím bohužel nic nenaděláme. Alespoň je armáda poměrně moderní. Tak, jak jsme na tom sestavit? Dobře, svoláme jednání šlechty. No, darujeme nějaké ty peníze kléru. Udělíme práva měšťanům, rovnově požádáme o peníze, to potřebujeme. A to je zatím asi vše. Tak. No, tak jako Ludvík von Cham nakonec není zatím špatný vladař. I když teda na Alberta se těším trošku víc. Ne, že by byl o tolik schopnější, ale ona i ta troška je teď zásadní. Tak. No, trošku jsme zesílili. Ale přiznejme si, zdaleka ne tak, aby jsme si mohli vyskakovat. Zvláště když nemáme pořádného silného spojence, to je prostě problém. A v galerii naši špehové úplně neuspěli. Ale stačí to na to, co potřebujeme. Tak. Výborně. V Brédě brzo snížíme trošičku autonomii. Byť to je riziko, ale myslím, že se ho už budeme moc dovolit. No jo, celkem v klidu. Tak. No, armáda bude za chvilku na maximum. Což znamená, že budeme moci... Víte co, uděláme jednu loď. Uděláme jednu loď v mezidobí. Tak, aby pokračovalo rozšiřování námořnictva. Tak. To si myslím, že nám neuškodí úplně. O, sakra, získali jsme trošku korupce. Ale tý se brzo zbavíme, doufám. No jo. To je za chvilku pryč. Korupci docela zvládáme zatím. Možná bychom na ní mohli dát teď trošku víc peněz. Jo, potřebujeme nového nepřítele. Brr. Jo, východní Frýsko, no tak to určitě. To se mi nelíbí. Tak, to by tady nemělo růst. Stačí, že jsme zabrali jedno Frýsko. Tak, jo. Dobře, dáme na chvíli víc peněz proti korupci. Na chvilku. Aha. Tak, to je mnohem lepší. Zdá se, že za nového císaře zvolili Filipa z Nassau. Líbí se mi, že říše vesměs volí slabý císaře. To jako je pro nás velmi pozitivní. Dokonce bych se nebránil tomu, že bychom vylepšili vztahy s Rakouskem. Tak, byť je to trošku takový historický nonsens. Dobře, budeme zase muset dávat méně na korupci, jinak nás to zrujnuje. Aha, a můžeme si vzít vojenskou ideu, tak, která zlepší schopnosti našich admirálů. Což je fajn, kdybyste to nevěděli. Tak, jo, nová loď, výborně. Tak rovnou ji pošleme obchodovat. No. A holandská armáda je na plném stavu. Což znamená, že ji teď nemusíme už tak platit. Tak, jo. Zbývá jenom vymítit korupci, ale to by neměl být problém. Takže s Dánskem se dáme do spojenectví? Jo, dáme. Tak. Alespoň prozatím. A Dánsko nás rovnou zve do války proti Skotsku a Švédsku. No tak jo. Do toho jdem. Bezvadné. Hotovo. Myslím si, že skotského námořnictva se nemusíme tolik bát. Prosím. Dokonce si myslím, že ho tady tak jako systémově vymítíme. A budeme prostě blokovat přístav, to bude jednodušší. To je válka skončila. No tak jo, tak zpátky do obchodu. To bylo rychlé. Asi jenom pouhá zvěst o tom, že slavná holandská flotila je ve válce, na Skoty zapůsobila.
No, nebo prostě už je Dánové za tu dobu totálně rozsekali. Máme na výběr. Tak, máme příliš mnoho diplomatických vztahů. Co bychom mohli zrušit? Určitě vojenský vstup do Aragonie, to nepotřebujeme. To byla jenom taková krátká záležitost. Tak. Ale místo toho bych rád alianci se Savojskem. Který ji nechce moc. Dobře, ale bude jí chtít. Tak. Přemýšlím, jestli chceme Vlámy brát do naší země. No v budoucnu asi jo. Ale nebudeme přehánět. Tak, co Frýsko? Frýsko je v bouřivé náladě. Tak ho trošku odbouříme. Tak. A bude trvat 11 let, než se vyklidní. Přičemž... ano, do roku 1475, do jenom 5 let, bude mít pocit, že je naše neprávem. Takže v podstatě je to dobré. Jak jsme na tom finančně? No, blbě. Přiznám se vám, nejsem si úplně jist, čím to je, ale to zjistíme. Tak, vztahy se Savojskem jsou na maximu. Teď by mohlo přijmout alianci. Tak jo, a přijalo. Bezvadné. Jsme tím sice nad limitem, ale upřímně řečeno, cítím se trošičku bezpečněji. Máme Dánsko, Anglii, Bretaň, Kastílii a Savojsko. Bretaň a Savojsko jsou jenom takový pomocní spojenci proti Francii v případě nutnosti. Anglie a Kastílie nám pomohou na moři a Dánsko v případných válkách v Německu. Takže snad to nějak půjde. No. Dobrá tedy. Peníze teď fakt nemáme. Sorry. Nemůžeme nikoho najímat. Tak, ale můžeme chtít diplomatickou podporu od měšťanů, jenže ty by nás za to zabili, takže radši ne. No tak dobrá, přátelé. Tím bych ukončil dnešní epizodu. Příště snad přijdu na tom, co nám tak strašně vysává peníze. A budu se na vás těšit. Naschledanou, nezapomeňte dát vidět v komentářích, jak se vám série líbí.